Tak čau, je tu Altair a Conor. Tak vidíte naše zábava na parkouru. Tak vidíte, Altair si tady rozmýšlí, co má dělat. Tak promiňte, že to nekomentuji, ale musím natáčet. Promiňte za malý střih, ale jsme se přesunuli na jinou trať. Tak tady Altair zase skáče parkour, no přes lavičky. Počkejte, malinký střih. Vidíte, to je skákání přes kámen. No, ještě malinký střih. Parkour. Tak to by bylo asi z dnešního natáčení všechno. Tak a zase se někdy ozveme. Tak čau.